15.42 a máme prvního dnešního medailistu, který se po vítězství nad Teplicemi 5.2 stává zbrojovka Brno. Za domácí se trefili Jurásek David, Daniel Slunský. Tak já bych vám jménem celé zbrojovky Brno rád poděkoval za hladký průběh celého turnaje. Určitě jste po celodenním zápolení, po celodenním zápolení dost udavení na to, abyste poslouchali další proslovy. Tudíž to nebudu zdržovat a přistoupím k individuálním oceněním celého turnaje. Nejlepším hráčem 14. ročníku o pohár hejtmana Jihomoravského kraje se stal hráč zbrojovky Brno, Daniel Slunský. Cenu předává s rukou hráče, kterého se nemusím představovat, Stanislav Vábry. Přejdeme k nejlepšímu střelci celého turnaje, tím se s počtem 6 branek stal hráč Slavie Praha, Matěj Valenta. Cenu přebírá s rukou šéftrenéra brněnské mládeže, pana Zajíce. A plavmo přejdeme k nejlepšímu brankáři, kterým byl zvolen hráč brankář FK Teplic Jan Nejedlý. Na čtvrtém místě prosím poklesk pro FK Teplice. Tak a přistoupíme k třetímu místu, který letos získává obhájce titulu z minulého roku FC Zbrojovka Brno. Poprosím také zástupce, všechny zástupce Zbrojovky Brno, můžete přijít. To byl bronzový tým, přejdeme k místu stříbrnému, druhé místo SK Slavia Praha.
SK Sigma O. Ještě jednou jménem celé zbrojovky Brno díky za vaši účast, trenérům díky za kropený nadhled a doufám, že se v tu hojném počtu sejdeme zase za rok. Díky.